Dobrý den. Ve spolupráci se společností McConnell bych vám chtěl představit novou řadu příkopových ramen pro letošní rok. Jedná se o řadu 3530, která vychází z již léta nabízené řady 30. Řada 3530 je tvořena dvěma modely s dosahem 4,6 a 5,0 metrů. Oba dva modely jsou ve standardním provedení bez předsazení mulčovací hlavy. Srdcem stroje je hydraulický systém o výkonu 30 koní. Stroj disponuje nádrží o objemu 140 litrů a mulčovací hlavou se záběrem 1 metr. Stroj lze ovládat dvěma způsoby. Zákazník se může rozhodnout, zda preferuje levnější variantu ovládání lanovody, anebo uživatelsky příjemnější variantu ovládání pomocí proporcionálního joysticku. Oba modely v této řadě jsou ve standardu vybaveny plovoucí polohou mulčovací hlavy a plovoucí polohou ramena a dále funkcí Power Slew, která slouží jako hydraulické jištění stroje při práci a pro skládání stroje pro přepravu. Hydromotor pohánějící rotor stroje je zakrytován, aby nedošlo k jeho poškození předměty ležícími v příkopu. Na hlavě dále vidíte splazy, které jsou taktéž součástí standardní výbavy a snižují síly působící na kopírovací válec. Součástí standardní výbavy je osvětlení předepsané pro provoz na pozemních komunikacích. V rámci volitelné výbavy může být stroj osazen chladičem oleje. Standardně je stroj dodáván s mulčovací hlavou o záběru 1 metr. Zákazník se může rozhodnout a chtít kotoučové pily o záběru 1,50 m anebo nůžky na stříhání živého plotu. Zde vidíte rotor osazen 20 kladivy. Na přání zákazníka je možné rotor osadit Y-novými noži nebo univerzálními kladivy. Kopírovací válec je nastavitelný ve třech úrovních a nastavení je prováděno přesunutím dvou šroubů. Stroj disponuje funkcí soft start, kdy rotor se rozbíhá postupně po dobu 6 sekund a působí menší síly na hydromotor a další součásti.